Ahoj, vítejte u dalšího videa a tohle bude trošku jiná série, nová série a budeme se bavit o studiu v zahraničí. Tak jo, a proč tohle téma? Proč studium v zahraničí? Já jsem nedávno udělal takový poll, takovou soutěž na Instagramu, takovýto hlasování, koho zajímá studium v zahraničí jako téma. A ozvalo se vás docela hodně, a tak jsem myslel, že bych na to mohl natočit takovou kratší sérii videí. Jednalo by se teda o 4 videa, včetně tohle, takže tohle a další 3. A snad vás to bude bavit. Já bych řekl pravdu. Já jsem hledal nový témata, protože se mi už nechtělo povídat o focení, je to pořád to samý dokola. A už mě jakoby nic nenapadá. Něco mám ještě v záloze, ale to si chci nechat na později, protože rok ještě nekončí a 30. video ještě kousek do toho, tyjo. Čekaj, to je trošku světlý, ne? No a taky vůbec nechápu, jak McKinnon může vlogovat na tu 1DX, to je úplně šílený, já neunesu ani tohle pomalu. Jinak, abych tu sérii teda nějak pořádně uvedl. V těch 4 videích bych chtěl probrat všechno od začátku až po konec. Chtěl bych probrat všechno od přijímaček, o to, jak se na ně připravit, o to, co všechno si musíte sehnat a zařídit, až po studium samotný, nastěhování, hledání si bytu v zahraničí a tak podobně. Jinak i když je dneska sobota, tak já musím teďka ještě do školy, jdu si tam vytisknout pár papíru a myslím, že bychom to mohli natočit i nějak cestou, nebo jakoby tam, myslím, že to bude zajímavější, než natáčet pořád tady u mě doma. Tak jo, já jsem teda ve škole, vytiskl jsem si ty papíry, které jsem potřeboval. Jsme teďka v takové menší třídě, tu menší ozvěna, snad vám to tolik nevadí. A jdeme na to. Já jsem natáčel na ISO 1000, tak snad to nebude tak poznat. A super světlo tady je. Tak jo, já tady mám sepsané otázky a vypsal jsem si u nich takové krátké odpovědi. Jsou to otázky, na které se hodně jakoby z vás ptá. A já teď tady slyším ještě tady ten projektor, takže já ho dojdu ještě vypnout. Tak jo, konečně všechno tak, jak má být. A jdeme na to. První otázka. Jak se najít školu a kdy začít hledat? Já sám z vlastních zkušeností doporučuji začít hledat rok předem. Nemyslím tím rok předtím, než vám začne vysoká, ale myslím rok před maturitou. To znamená, že nějak na konci třeťáku už abyste začali hledat, začali si zjišťovat různé informace a prostě rok před maturitou, ne rok před vysokou. A proč zrovna rok? Není to moc? Já si myslím, že rok vám dává tak plus minus akorát času na to, abyste si právě všechny ty informace zjistili a abyste zjistili, jestli na tu školu vůbec chcete. Takže rok je fakt jakoby to minimum, který bych doporučoval. Další otázka, nebo spíš taková podotázka je,
jak si tu školu teda najít? To je taková otázka, že se na ní fakt těžko odpovídá. Hledejte si školu podle toho, co vás prostě zajímá a co vás baví. Ale pamatujte na to, že vysoká už není střední ani Gimple nebo něco takového. Gimple bylo pro mě takový období, kdy já jsem nevěděl, co chci ještě dělat, a tak jsem si to hodil na Gimple, abych si dal ještě jakoby čas. A pak jsem skončil vlastně tady na fotce. To znamená, že vysoká je něco, co byste měli studovat, protože vás to baví, ne protože pak chcete vydělávat těžké peníze. Oproti vejškám v Česku jsou ty zahraniční udělaný tak, že ta škola je hodně postavená, že vás to musí bavit a vy musíte mít jakoby ten impuls a vy chcete a vy musíte mít ten drive. Ta škola vám moc jakoby v tom nepomůže. Ona vám pomůže udat ten směr, kudy chcete. Podpoří vás ve vašich projektech, ale rozhodně to není jakoby ta instituce, která by vám říkala, co přesně máte dělat a jak to máte dělat. Pořád se mluví o Stanfordu, Oxfordu, Harvardu, Cambridge a tak podobně. A mluví se o nich jako o tady těch prestižních univerzitách, kam je nemožný se skoro dostat. A já chci jenom říct, že to není pravda. Ty školy nejsou nutně nejlepší na světě. Ano, jsou dobrý a možná jsou nejlepší na světě v jednom z oborů, nebo jakoby ve více, ale rozhodně to není nejlepší škola na světě. Takže jestli si myslíte, že chcete studovat ekonomiku a že chcete na tu nejlepší školu, určitě běžte, já nevím, na třeba LSE do Londýna nebo něco takového. Zkuste to, pošlete to tam a uvidíte. Osobně znám fakt spoustu lidí, kteří se tam z Česka dostali úplně na pohodu. Na co si vyloženě dávat pozor? Určitě vám doporučuji kouknout se na to procento, kolik studentů jakoby z těch, co se tam podali přihlášku, je na konci přijmutých a podle toho se nějak zařiďte. To znamená, že jestli to je prestižní škola a má nízký procento jakoby přijmutých studentů, tak vám vážně doporučuji hodit si to ještě někam jinam, kam si myslíte, že se na 100% dostanete. Protože jestli se na tu vaši vysněnou školu nedostanete, tak promarníte jakoby rok čekáním na další přijímačky, zatímco jste mohli už nastoupit někde jinde, začít studovat a ty kredity si pak jenom přehodit na tu další školu. Třetí otázka. V čem je studium v zahraničí lepší než v Čechách? Jako první věc chci zdůraznit to, že studium v zahraničí nezaručuje instantní úspěch u nás v Česku nebo kdekoliv jinde na světě. Takže si myslím, že tady ta otázka by měla být položená trošku jinak a asi bych se na to spíš zeptal, že jaký přínos má studium v zahraničí. Rozhodně bych neřekl, že kvalita studia je lepší. Řekl bych, že je jiná, ale ne lepší. Jak už jsem říkal, studium zahraničí je dobrý v tom, že vám umožňuje pracovat a získávat praxi mimo školu. Taky vás nutí jeden semestr pracovat kompletně celý. V prvním semestru ještě nemáte takovou šanci pracovat, tam máte fakt nařachaný ten program. Ale pak se to postupně jakoby zvolňuje a zvolňuje a když si dobře poskládáte rozvrh, tak většinou máte školu jenom první půlku dne nebo druhou půlku dne a pak máte ještě 4 hodiny z toho dne, kdy můžete jít do té práce, tím pádem pracujete jakoby part-time. Buď můžete ty 4 volné hodiny ze dne využít, já nevím, na individuální projekty, na vaše osobní projekty, nebo na nějaký váš osobní rozvoj, anebo tedy můžete jít do té práce. Abych se vrátil k tomu výukovému systému. U nás na škole je to hodně specifický, si myslím. Není to jako někde jinde, třeba na ekonomce nebo tak. Protože my jsme ta umělecká vysoká škola. To znamená, že my máme malý projekty, na kterých děláme z hodiny na hodinu a zároveň máme jeden velký projekt, na kterým pracujeme průběžně během celého roku a ten na konci odevzdáváme. A co se týče té písemné práce, tak ano, my píšeme eseje, my píšeme exposés, my píšeme proposals, ale píšeme je orientovaný jakoby na nás. To znamená, že my dostaneme zadaný téma, že napište třeba expose a napište ho do muzea. A je to reální expose, který reálně můžete poslat do toho muzea. A spolu s tím profesorem ho propracováváte. A to je jediný zadání, který dostanete. Zbytek už si můžete jakoby udělat podle sebe, že co chcete vystavovat, kdy chcete vystavovat, v jaký muzeu chcete vystavovat a všechno kolem toho. Další a hodně důležitou otázkou je, na kolik to studium celý vyjde. Samozřejmě, že ta cena se hodně odvíjí podle toho, jaký typ studia máte. Jestli jste bakalářský studium, jestli jste na magisterském studiu, nebo jestli jste full time, nebo dálkově. Já jsem na bakalářském studiu, který už teda teďka dokonču, a mě studium vyjde na plus minus nějaké 4,5 tisíce euro na semestr. Těch semestrů máte v zahraničí 7. Není to jako u nás, všichni moji kamarádi už jsou bakaláři, i když jsme začali vejšku stejně. Jinak abych se vrátil k tomu, kolik platím já. 4,5 tisíce euro se vám může zdát jako strašně moc, ale reálně to je vlastně sakra málo za bakalářský studium. Od kamarádů a od ségry vím, že ve Francii a v Anglii platí tak minimálně jako 1,5 násobek až 2 násobek toho. Oni totiž školy v zahraničí a u nás se liší v tom, že soukromí školy v zahraničí jsou většinou lepší než ty státní. Zatímco u nás je to naopak, že jo. Do studentských půjček se chci pustit až v tom dalším videu,
Ale určitě jsou v zahraničí taky dobrý státní vysoké školy. Neznamená to, že všechny státní školy jsou zase na prd. V Berlíně je třeba hodně dobrá FU, na který studuje fakt hodně lidí. Taky mějte na paměti, že studenti, kteří pochází z Evropské unie a jdou studovat do Dánska nebo Švédska, tak neplatí školní. Tam je to kompletně zadarmo. V Nizozemsku existuje například takový program, kdy můžete dostat grant. Je stipendium a pak dostáváte grant. A v Nizozemsku můžete dostat až 500 jenom za to, že budete docházet do nějaký práce. Taky musíte započítat to, že platy v zahraničí jsou trošku jiný než u nás. Třeba tady v Berlíně je minimální mzda 1300 plus minus, jestliže pracujete full time. A 1300 vám úplně v pohodě vystačí na bydlení, jídlo a všechnu vaši zábavu, plus ještě něco ušetříte. O tom, jak nakládat s financem a všechno ostatní, to probereme teda až v tom dalším videu. To nechám jakoby na ty finance samostatně. Další otázka, která je hodně důležitá, je, co všechno potřebujete za dokumenty. Na začátku, když jsem vám říkal, že si máte dát ten roční náskok, tak teď právě uvidíte proč. Podle požadavku školy budete muset sepsat nějaký eseje nebo motivační dopisy. Budete si muset sehnat referenční dopis. To je dopis, který vám napíše třeba vaše angličtinářka nebo vaše třídní a vypíše tam vaše silné stránky a slabé stránky a proč si myslí, že jste dobrý kandidát pro tu univerzitu. Musíte si sehnat tu přihlášku, kterou musíte vyplnit, podepsat a odeslat ji. Jestliže to posíláte dopisem, tak to bude taky chvilku trvat a jestliže to posíláte elektronicky, tak to máte o něco lehčí. A pak potřebujete například certifikát z angličtiny, nebo aspoň teda u mě, protože studuju v angličtině. Někdo to bude mít v němčině, někdo to bude mít ve francouzštině. Ale ten certifikát z jazyka potřebujete. Většinou ta maturita nestačí, většinou potřebujete aspoň C1, C2 nebo B2, C1, něco takového. A než si ten certifikát uděláte a než vám přijde z Anglie domů, to bude nějaký ten měsíc taky trvat. Takže to jsou nějak vaše dokumenty, které potřebujete ve zkratce. Další a poslední otázka pro dnešek je, jak probíhají přijímačky. U nás na škole jsou to třeba kola dvě. V prvním kole jsme teda všichni posílali tu přihlášku spolu se CVčkem, portfoliem, posílali jsme motivační dopis, referenční dopis a potvrzení o tom, že budete to studium brzo dokončovat. V dalším kole jsme měli interview. Normálně mi přišel e-mail, kde bylo třeba ahoj, moc se nám líbilo tvoje portfolio, byl si přijmutý do dalšího kola a interview bude buď přes Skype nebo osobně. Ozvi se. Něco takového, akorát víc formální, znáte to. Já, jelikož jsem tou dobou ještě maturoval teda v Praze, tak jsem samozřejmě zvolil interview přes Skype. U toho pohovoru se mě ptali především na moje CVčko a na moje portfolio. Musel jsem jim vysvětlovat, co jaký bod je, ukazoval jsem jim fotky a videa z těch projektů, který jsem dělal a který jsem si do toho CVčka napsal. Ptali se mě taky hodně na moje mimoškolní aktivity, ptali se mě třeba, kdy jsem naposledy byl v nějaký galerii na výstavě, jaký je můj nejoblíbenější umělec, nejoblíbenější fotograf a všechny tady ty věci. Tak jo, to je pro dnešek všechno. V příštím videu bych se chtěl pobavit o CVčku, o motivačních dopisech, o tom, jak si postavit třeba portfolio. Chtěl bych se pobavit o financial aid, neboli finanční podpoře, kterou můžete dostat od školy nebo od státu. A uvidíme, kam nás to vezme. Já vám moc děkuju za pozornost, uvidíme se příště. Mějte se krásně, zatím čau.